jasně a říct, že nebudem, že to dneska skončíme, nebo si tě hru, co z toho se rozhodnu, až se dobudím, rozkudu ho rozdrob, na mým komputeru, řekl mi víc, než je nic, než se jde na vůbec, plivé z odmrání síťů, no to je jedna věc, můžu učím, že mám dneska svoje pozemí, nebudem dělat těch, čím to nám půl dovolení, když se znovu na zemu slovácí, nebo mě dělat velký sám, Čím to větší, že jste nádal, tím mám pasák větší moc.